Vážení diváci, vítám vás u aktuálního vysílání naší televize. V následujících minutách se například dozvíte, že začaly rozsáhlé úpravy v Hornické ulici. Prostřednictvím naší kamery se také podíváte na první letošní koncert v Jízdárně, při kterém zahrála houslistka Gabriela Demeterová. Pozveme vás také na Den Protachov, který se uskuteční už v sobotu 25. června na Vysoké.